Claude v Novém městě. Claude si v Novém městě všiml jedné věci. A to, kolik tu bylo úžasných míst. Bylo tam hračkářství, pošta, ale nejlepší byl park. I uvnitř Claudova domu byla spousta zábavných míst. Jako babiččin pokoj. Ahoj, babi. Oh, ahoj, Claude. Co to děláš? Pořád ještě vybaluji některé věci ze Sněžína. A na co je ten papír? Dala jsem to tam, aby se všechny moje věci uvnitř krabice nerozbily. Aha. Kdo pak to je? Tohle? To je tvůj prastrýc Norbert. Byl slavným objevitelem. Projel celý svět a přitom objevoval nová teritoria. To je on na jižním pólu při návštěvě tučňáků. Jižní pól? Ano, koukni tady. Je v Egyptě na návštěvě pyramid na ohromné písečné poušti. Tak to je poušť? A tady? Tady je v indické džungli. Hledali tam divoké tygry. Tygři? No páni! Myslím si, že se také stanu objevitelem. Oh, no, tak to je dobře. A tak Claude začal hledat, co by mohl objevovat. Ale na zahradě nic k objevování nebylo. Co pak hledáš, Claude? Hledám něco, co bych objevoval. Protože teď jsem objevitel. Tady jsou bohužel jen čistá bílá prostěradla. Už vím. Podívám se na Borisovu zahradu. Ale na Borisově zahradě také nebylo nic k objevování. Ahoj, Claude! Ahoj, Borisi. Co to děláš? Snažím se být objevitel jako můj prastrýc Norbert. Jaký prastrýc? Můj prastrýc Norbert objevoval úplně všude. Na jižním pólu, na písečné poušti, dokonce se setkal i s divokými tygry v džungli. Oh, ale kam jel potom? To babička neříkala. Hele, můžu být také objevitel. No jasně, můžeš být velký objevitel Boris. Jenom musíme najít nové místo a objevit ho. Fajn, tak na co ještě čekáme, objeviteli Claude? Vyrážíme. Dobře, objeviteli Borisi. Kam ale půjdeme? Objevovat před zahrádku. Ne, tam už jsem objevoval. Je to tam nuda. A co? Vzadu na zahradě? Jenom čistá prostěradla. Jopi! Vím o jednom místě, které jsme nikdy neobjevovali. Je, kde? V Dorisině pokoji. Nikoho tam nepouští. Vůbec nikdy. O, ne. Dorisin pokoj? Ne, to nikdy. A proč ne? Proto, no, tučňáci, pyramidy a divocí tygři jsou v pořádku. Ale nejsem si jistý naštvanou Doris. Objevitelé musí být odvážní, jako byl tvůj prastrýc Norbert. Ten by se nikdy nebál. No, já fakt nevím. Jen pojď. No tak dobře. Jestli víš, že je to bezpečné? Co je asi tady? Mé nejlepší lyže. Páni! Tohle je země neobjevená. Hele, co pak děláte v mém pokoji? Jsme objevitelé. Objevitelé? Ano, jako můj prastrýc Norbert. Ale problém je, že není co objevovat. Samozřejmě, že je. Je hodně míst k objevování. Musíte mít fantazii. Co fantazii? Ano, když si hraju s panenkami, není to jenom dům.
Představuju si, že je to zámek nebo tajuplný hrad. A když dám panenku na postel, tak se prochází po kopcích. Vidíte? Musíte si toho umět hodně představit. Mohli bychom tedy být objevitelé na naší zahradě. Když budeš mít fantazii, tak jo. Tak, já jdu teď s princeznou Johanou na čaj o páté. S kým? Se svou panenkou. Představuju si, že je to zakletá princezna. Oh, kluci. No ne, zapomněla jsem, že jsem zabalila i staré sáně. A pro pána, udělala jsem tu příšerný nepořádek. Dobře, jdeme si představovat. Tak jo. Prastrýc Norbert jel do listnaté džungle. Kde je dost listí, aby to byla džungle? Ve křoví. Budeme si představovat, že křoví je džungle. Jo. Jsme v africké džungli, obklopeni divokou zvěří. Objeviteli Borisy, kde jsi? Jsem obrovský tygr. Nesměs mě. Kam dál, objeviteli Claude? No, prastrýc Norbert také navštívil pyramidy na písečné poušti. Kde pak je dost písku, aby to byla poušť? Na pískovišti je písek. Budeme si představovat, že je to poušť. Jo! Vidíš? Tohle je pyramida. Já budu hledat poklad na téhle straně, objeviteli Claude. A já prozkoumám tuhle stranu, objeviteli Borisy. Našel jsi tam něco, objeviteli Borisy? Nenašel, objeviteli Claude. Objeviteli Borisy, hele. To je poklad pyramid. No skvěle. Fajn. A co objevíme teď? Prastrýc Norbert navštívil jižní pól. Co třeba ten? Ano. Ale kde asi tak bude jižní pól? Nikde tady v okolí není dost sněhu. Tolik jsem se chtěl jet podívat na jižní pól. Možná je čas na mého myslíka. Claude sevřel myslíka a usilovně přemýšlel. Myslel na prastrýce Norberta, jak objevuje poušť a džungli a jižní pól. Dostal jsem nápad. Myslím, že už vím, kde najdem sníh. Kde? Tak pojď, půjdeme za babičkou. Můžeš nám pomoct, babi? Jdeme na jižní pól? Tak na jižní pól? To je velice daleko. Ale není, když máme dost fantazie. Podívej, objeviteli Borisy, tohle to je tučňák. To je úžasné, objeviteli Claude. Tvůj vymyšlený jižní pól je skvělý. Díky, objeviteli Borisy. Tak jdeme. Jo!